Zdravím všechny ve hře Manowar. Tentokrát nehraju a budu pouze pozorovat kluky ostatní, jak hrajou. Takže si to společně užijeme. Ah, shit, neužijeme. Zdravím všechny příznivce hry Manowar. Tentokrát hra Jezera, ovšem jenom 3 na 3. Nehraju, pouze se budu koukat nebo komentovat ostatní hráče. Tady je Jackson, který letí na svoji vlajku. Au, hned si dá trojku Pavel. Ještě si překontrolujeme hráče, takže Monster za armádu USA, Monster Kill, David Mortal, X, Paxson, já nahrávám, Jackson, Pavel, Big Caesar. Dobrá, jdeme na to. 222 jede do akce na vlajku, nejede. Ne, jede. Tak přece jenom. Podíváme se, jak se mu bude dařit Pavlovi. Vypadá to zatím dobře. Jede správně bokem. Ano. Velmi dobře. Na prostředku zatím se a. Tady už se ovšem Američani uchytili. Zdá se, že a pozor. Chaffee Monster Kill. A Jackson. Vypadá to zajímavě, tady má zašitýho hráče, o, nevidí ho, pozor. Joj, oh, nice. Pěkné, škoda, že tam nehodil granát, ale máme ještě jednoho, tentokrát už s granátem. Bude granát, ano. Aj, škoda. Tak uvidíme, co se bude dít dál. Něco, tak Američani zatím dobrý. Ovšem tady se děje, ano, Pavel, skvěle, kde má tu 1022 zašitou? A, jo, tady, a, ok, dobrá práce. Tady, jak se zdá, Stuart proti Big Caesar, vypadá to dobře. Ano, správně, dobře. Tady vypadá, ano, oh, škoda. A to snad spíš bazuku. Velká škoda, velká škoda. Dobře zašitý. Uvidíme co. Už ho mají na mužce. Tak to vypadá na akci. Oh, nice. Velmi pěkné. Aj. Big Caesar Davida, moc pěkné. Ještě granát, bude, nebude, oh! velmi pěkné, oh! No, tak půl vesnice je v prdeli, jak se říká, velmi dobré. Toho musím pochválit. Tak, tady. Škoda, to jsem propásil. Tohle to je Scott. No, to nevím, protože Pavel tady má 222. Bude zřejmě akce z boku, jestli ho nespozoruje. Hezky. Těžký protiútok s množstvím pěchoty. Pavel, škoda. Tak to nevím, protože tady má Pavel pouze dva vojáky. To nebude příliš málo agresivní Monster Kill, ale tak neví, co tam má. Tady má Pavel ještě flak. Ta dva. A tady je Puma, ano, ta by mohla. Ovšem, tady bude někde pěchota. Je! Ještěž bude jedna. A Puma jede tamhle odsud, výborně. Pavel je evidentně dobrý hráč, ale nezapomněl na tu pěchotu. Nezapomněl, vypadá to... Rangers. Aj, to prdele.
No, tak tohle je, a to je zřejmě začátečník, Pexan, který ovšem dostává těžce. Oh, nice. Velmi dobře. A ještě přijde, ano, samozřejmě, na Scotta. Tady je ovšem nachystaný Slugger. Tak co? Bude? Nebude? Nemá šanci. Oh, krásná rána. Ale bohužel, přišel o všechno pěchotu. Teď ještě... David mu přišel na pomoc. Zdá se... XXPaxon 007 je zřejmě opravdový začátečník. Tady je nějaká akce, kde se chystají Američani Monster Kill. Zdá se, že to je dobrý hráč, budu muset na příští hře zřejmě opravdu dávat pozor na začátečníky, protože s nimi to není zábava. Big Zizer nemá dobrou pozici 40 let, já vím, no. Je. Ale dosáhli svého, vlajku dobí, ale tady se schyluje k přestřelce. Je to jak gangsterce nějaký, protože z jedné strany jde Big Zizer, z této strany Monster Kill a vlajku nemá zatím nikdo. Tady je někdo zašitý, ale mají tady haus. Nějakou pichotu. Američané zatím berou vlajku, ale to dlouho nebude trvat. Ano, už je to tady, ale Slugger zřejmě přijde do akce. Doufejme, že David se trefí do toho háčka. Mohl by to zkusit přes tu stěnu. Tady je ano, výborně, M5, ta je vynikající. Trefí se, netrefí se? Ano. Velmi dobrá rána. A jenom věž zřejmě. Au. Jackson. Ops. Oh. Tak háčko skončilo, skoupí se měla butí. Ale je možný... Co to je? Ops. Co to je? To vypadalo jak kaliopka. Ovšem nechápu. Nechápu. Slugger je zničen, to jsem si nevšiml, oh my god. Jackson se zakopává se svými vojáky, Američani to prohrávají. Pavel si půjčil. Já to nebudu vypínat, je to škoda, bylo by to příjemné. Aha. To je jasné. Ah, Kaliopka a na druhou stranu jede Sherman 76, ovšem netuší, ano. Přesně tak, protože Puma zezadu bez problémů Kaliopku rozstřelí, dokonce i z boku by mohla dát. Oh, nice. Tak tohle to nevím. To nebylo úplně... Shit. Oh. No, nevím, nebylo to asi zřejmě šťastné řešení dávat tam kluky, kteří to neumí. Tady je M5. Pavel Au se snaží, tady má ještě zašitýho, ano. Tohle je zřejmě zničené. Co to tady střílí? Nashorn! Český nosorožec, Nashorn byl velmi úspěšný. Samohybné dělo. Tuším, že snad jako jediný to znamenal zásah Pershingu. Byla to neuvěřitelná bestie ozbrojená vylepšenou 88, je to tady napsaný, pak 43. V nový verzi pak 43 je z toho rozstřískat ve svým podstatě cokoliv.
tady Big Zizer napadá. Oh, Kaliopka na jednoho vojáka, tak to nevím, jestli se vyplatilo, ale budiš. David. Kaliopka dostala ovšem zásah, protože tady máme Panther, proti kterému nemá Sherman absolutně žádnou šanci. Tak zatím bohužel Američani nezískali žádný bod. Zdá se, že jejich taktika není příliš dobrá. To jsou teda rány. Podíváme se, jestli to půjde přímo. Au, zmizela. Tak tady další kalupka. Kalupka je výborná věc, ale musí... Au. Musíte se to s ní umět, protože Kaliopkou proti Pantherovi to je čirý zoufalství, to opravdu nejde, to je nesmysl. Kluci jako je Jackson a Pavel, tak ty si z nich udělají vysloveně jenom krásnou střelnici. Tady ten monster, který bohužel nemají absolutně žádnou šanci. Jackson se snaží protáhnout skrz. Podaří se mu to? Asi ano, protože tady je další Kaliopka XXX, který si myslím, že je právě ten začátečník. Naštěstí. Oh. Krásná rána. Ano, wow. Tak to bychom měli vyřešený, takže máme jednu, druhou, třetí, čtvrtou Kaliopku zničenou, pátá, nevím kde, Hellcat. Ani ten na Pantera nestačí, na Pantera max, oh, jasně. A shit. Tady to vypadá jako... Na Pantera s Pershingem, myslím si, že s Hellcatem jedině z boku, protože Big Zizzer. Nevím, co je to v překladu, mohlo by to být něco zajímavého. Jede na zkoušku. Ne, to se obávám. Ups, tady je zřejmě houfnice. Jak to vypadá tady? Tady Zizr rozstřílí zřejmě střelce s puškou, ano. Kdyby nebyl hloupý, mělo jí být tudy takhle, ale zřejmě má Zizr má tady pěchotu nějakou, čili takhle to nepůjde. Myslím si, že Američani to mají spočítaný, protože nemají už zřejmě body. Zase Kaliopka, špatný rozhodnutí. Ano, pochopitelně prásk, wow. Shit, špatný. Mají poslední vlajku, protože Big Zizzer byl úspěšný na levé straně a vzal jim vlajku Pavel. Tady na této straně byl taktéž úspěšný, vzal jim vlajku. A obávám se, že už Američani nemají co by nabídli. Jackson právě zřejmě obsadí poslední vlajku a to bude znamenat, myslím si, konec hry. Sherman, ani Sherman 76 nebude stačit. Ne, nebude, ano. Protože Panther, jak znám, byl velmi výkonný tank. Oh, a monster už je pryč, je mi to jasný. Nedá se nic svítit, X-Pax jsem nic nepředvedl, naopak myslím si, že... S Kaliopkama to nemá vůbec smysl. To je fatál, jep. Yes. Já myslím, že zřejmě to skončíme, nemá to 40, yep. Je.
No, ten pak jsem bohužel, jak říkám, šelmeny, tady už to bude vysloveně jenom střelnice. Obytný přívěs, výborně. Tady, au. Protože tady už opravdu o nic nejde, jde jen o to. A střelnice. No, bohužel, jak říkám, David byl dobrý, určitě ano, Monster Kill, ten se také snažil, ale bohužel XX pak jsem ne, nemůžeme ho vzít do další hry, nejde to, takže tam bohužel kluci jako Jackson, Pavel a Big Zizer si ty hensty dají k večeře. škoda, škoda, teď už jen opravdu, ale ještě mohla by M5-ka, mohla by zasáhnout takhle z boku, ono, ano, nakonec se podařilo, vše zlé je pro něco dobré, samozřejmě tady už s útočnou pěchotou, kde mají vybavené Panzerfausty, ano, konečná Fini, máme tady ještě jednoho, který by, co, hodí tam, A Jackson, yep. Ok. Oh, good. Takže finish. Budeme vysílat.